Tak schválně, to je provokace. Rusko nikdy jaderné zbraně na Ukrajině nedovolí, řekl Putin. A proč je nedovolí? Protože Zelenský vyhrožoval tím, že v podstatě buď budou v NATO, nebo se udělají atomovky. Což mimochodem je samozřejmě výhruška uh, zajímavá, ale reálně uh, trochu hůř proveditelná a hlavně spíš to jako. spíš to. Uh, tak nějak naráží do určitých ideí vůbec existence samotného NATO jako takového. Protože NATO jako velice důležitá, absolutně klíčová obraná aliance, a je důležité zdůraznit tady obraná aliance, tak je, tak je, právě jeden z důvodů, proč jako existuje do nějaký i míry, je vlastně to, že se tak nějak snaží jako zaručit, aby většina Evropy neměla jaderný zbraně. Protože my jako mnoho industriálních zemích, jako zemí, které mají prostě nějaký potenciál, mají svůj vlastní krásný jako jaderný program, aspoň jako na výrobu energie, tak v podstatě pro nikoho z nás by nemělo být tak těžký udělat jadernou zbraně. Jakože technologicky by to nemělo být zase takový voser. Přece jenom je to technologie 40. let. No, takže základní atomovku bychom na koleni měli být schopní splácet tak nějak jako všichni technologicky. Technologicky to neznamená v žádném případě, že v tuhle tu chvíli máme industriální bázi na toto vybudovat. Podobně jako Ukrajina s největší pravděpodobností, já jsem se snažil před tím letím googlit, jestli, by, jestli, Ukrajina má vůbec vlastní, vlastní obohacovací program, jestli tedy by Ukrajina byla schopná v současnosti vlastně chvíli vlastně rychle na koleni udělat odmovku. A podle toho, že jsem, jak, jak jsem to rychle Google, tak se zdá, že nemají. To ovšem neznamená, že tak není. Uh, nejsem, si, nejsem si v tomhle tom jako úplně jistý. Možná mají nějaký centrifugy, teoreticky by mohly udělat. Protože to je ta důležitá část. Jo. Pokud chcete udělat atomovku, je potřeba mít svoje centrifugy, kterými obohatíte ten krásný uran. Uh, když chcete vědět víc, tak o tom mám video na vědeckém kladivu, nebo samozřejmě v knížce Vědecký kladivo, kde má o obohacování uranu. Ten trik spočívá teda v tom, že vy chcete Dělat, vy chcete získat z běžného běžného nějakého třeba uranu, který jde do reaktoru, který může mít 20 až 50% čistotu, uranu 235, tak chcete se dostat na do tu zbrojní čistotu, která může být nějakých 95%. Takže k tomu právě potřebujete centrifugy, abyste, abyste dokázali, dokázali obohatit, obohatit jako ten koncentraci, zvýšit tu koncentraci toho čistého uranu, do nějaký míry se dá říct jako destilace. Co plutonium, stejný problém v podstatě. Nebo jakože Plutonu v tomto případě, to, co byste potřebovali udělat, by bylo, že uh, byste potřeba, museli vzít velké množství Uranu 238, což je mnohem jednodušší na sehnání, a začít ho bombardovat v obrovským množstvím uh, neutronů o té rychlosti, aby došlo k, k beta rozpadu, uh, kdyby se, kdy se vlastně z neutronu stane stane, uh, stane, proton a následní beta rozpadu z uh, Vlastně vzniklo by vám, vzniklo by vám Uran 239, následně do beta rozpad Pluto, Neptunium 239 a pak by vzniklo Plutonium. Ale ten problém tady je v tom, že to je zase technologicky jakoby náročná věc, která se nedá jen tak zprdele udělat a pot, je potřeba na to, je na to potřeba prostě docela ta krásná industriální báze na to, aby to, došlo. V podstatě ve většině případech to prostě nebudete mít. Jo. Většina, většina Plutonia se prostě produkuje v těch, v těch, krásných, v těch krásných jaderných reakcích to na tom případě, ale a to ještě jako v noživých jaderných reaktorech, což je zase speciální, speciální typ, a já si nejsem jistý ani, jaký jsou na Ukrajině. A ta pointa je, že by to bylo poněkud složitější to udělat v tomhle případě, a že to jako nezbytně, to, že máte technologie na toto udělat, to nezbytně neznamená, že máte ty prostory pro toto udělat. Jeho? Protože ty prostory vybudovat skutečně jako uh, načištění jaderného materiálu, prostě, tak to vyžaduje to vyžaduje svoje vlastní vlastně v podstatě továrny. Prostě musíte vybudovat, vybudovat nový velký krásný továrny na to, abyste tohle to mohli udělat. Což, jak říkám, částečně by to mohla mít Ukrajina, ale ta důležitá, ta důležitá věc je v podstatě to, že by to mohlo být, ale jenom za předpokladu, že by byl určitý mír na Ukrajině. Což si myslím, že je to, o čem se tady i bavíme, jo, protože ta, ta výhruška v podstatě je vstup do NATO nebo nebo atomovky, tak je daná přesně tím, že jednak na to teda má existovat i kvůli tomu, aby právě byl existoval ten jaderný deštník, to znamená, že vaši spojenci mají atomovky, tudíž vy nemusíme mít atomovky, protože to počítá, když to hodí na vás, tak to je jako kdyby to hodilo na ně, to znamená, že jste krytý těma atomovkama vašich spojenců a tady jde o to, že právě my si nepřejeme, aby hodně zemí mělo atomovky, protože v hodně, zemí jsou debilové. To není o tom, že v momentálně nukleárních mocnostích nejsou debilové, ale zvýšíte počet debilů, protože vždycky prostě, když budete mít víc zemí, bude mít atomovky, víc debilů bude mít atomovky potenciálně. Takže tady jde o to, že může se něco podělat a tak dále. Ukrajina může prostě přijít od, eh, nějakým způsobem o tu atomovku, někdo jim ji ukradne, hodí to na něco, prostě to, se, to nechceme. I z toho důvodu právě existovalo to budapešské memorandum, který je občas jako citované eh, v souvislosti s tím, s... s právě Ukrajinou a odevzdáním atomovek, odevzdáním atomovek zpátky z Ruské, Ruské, federaci, s tím, že byly samozřejmě Sovětského svazu, byly rozmístěný v různých prostě ukrajinských skladech nebo v ukrajinských potenciálně silech, nebo byly prostě na letištích a tak dále a následně, následně tyhle ty atomovky byly teda vrácený se zárukou toho, že kdyby náhodou byla, byla Ukrajina napadená nějakým způsobem, tak všichni přiběhnou a postarají se o to, aby byla, byla krásně svobodná a všechno bylo krásný. Jo, takže kdyby, kdyby došlo k nějakému poškození hranic z, roku 1991, tak prostě by měli přijít na pomoc, například Rusko, Rusko, by mělo přijít na pomoc, nebo, nebo Spojený státy, nebo Británie. Ta věc je, že když se, když se o tomhle kolikrát muží, víme, tak je jako důležitý říct, že uh, ty atomovky, které oni měli, nebyly úplně jako ve formě, kdyby šly pořádně odpálit. Jo, jako, že stále byly součástí prostě toho sovětského systému, to znamená, že ty, ty, jaderný, ty jaderný střely, tak to, to, nebylo tak, že prostě když dostanete atomovku, tak dostanete k té atomovce všechno, co je potřeba. V některých těch případech jde o to, že nemáte třeba nějaký důležitý komponent. Jo, takže nemáte nějaký důležitý komponent, vy sice máte jako atomovku technicky za to, ale ta atomovka je nefunkční. Jo, a následně, takže kdyby třeba v České republice byly hozené atomovky, a tím chci říct jako hozené atomovky, že by, byly, že by tady byly jako na našich skladech, jsme měli atomovky, třeba Spojených států nebo Francie nebo našich jiných spojenců, tak jde o to, že to neznamená, že, že český prezident má tlačítko k odpálení té atomovky, jde o to, že v podstatě tady jsou usídlený a následně nějaký voják, který je tím pověřený toho jiného národa, by měl nějaký ten zásadní komponent k tomu, aby mohl tu atomovku dělat funkční a potenciálně Odpálitelnou, jo, jako k tomu, kto by toho to mohlo dojít. A takhle to bylo i v rámci toho když byly ty atomovky na Ukrajině, tak když byly ty atomovky na Ukrajině, tak stále tam musel být ten ruský voják, který potenciálně by tu atomovku udělal teda provozu schopnou a odpalitelnou. Takže jde o to, že když oni je měli vrátit, tak je měli vrátit s tím, že stejně jako nemůžou použít, i když samozřejmě stačilo by dotvořit ten komponent, naheknout to anebo využít, ale v podstatě oni, oni je, vrátili s tím, že, s tím, že jako jednak je stejně nebudou moc použít, jednak je nemůžou ani používat na to, jakože nem, neměli by prachy na to je udržovat, protože samozřejmě Ukrajina na to nebyla úplně dobře a bezpečnostně to dávalo smysl jako vyměnit za tu, za tu uh, vyměnit za tu bezpečnostní záruku že jo, v tuhle tu chvíli. Takže tady jde o to, nebude pravé posílat nové kódy. No, kódy jsou jedna z věcí, ono, ono, fakt jde o to, že kolikrát atomovky ve skladech jsou skladovaný i jako na kusy. Jo? To znamená, že v jednom, klas, v jednom skladu máte jednu část tý atomovky a v dalším skladu máte druhou částí atomovky. A proto, abyste tu atomovku zprovoznili, tak musíte dvě ty části dostat dovnitř. A pokud máte právě sila, které jsou na území jiného státu, tak podobně to máte tak, že tam musíte mít toho nějakého jednoho nebo tam víc těch svých vojáků, který se postarají o to, aby ta atomovka nebyla potenciálně provozů schopná do té doby, než vy ji chcete odpálit z vlastní z toho z té vlastní vůle, že jo? aby se právě nedostalo, aby se k tomu nedostali pořádně dostat aby se k tomu pořádně kázali dostat, teda ten národ, který, na jehož území to je v tu, tu chvíli om, jako umístěný. A to, co je, to, co je teda důležitý tady je, že, jak říkám, nechtějí že v podstatě, v podstatě tahle ta výhruška, protože ve finále je to výhruška, tak tady existuje především kvůli tomu, aby to připomnělo. Jo, jestli něco tak jako: aby to připomnělo tu existenci toho, proč se snažíme právě ty Atomovky nešířit. Jo, že to je v podstatě řečený tím, že buď na to, anebo Atomovka, protože to je realita toho. Uh, jakoby základního konfliktu v hlavách těch lidí. Jo, jakože pokud my jsme stát, pokud my jsme stát a chceme mít prostě jako především menší státy na hranicích nějakého většího státu, tak pokud chcete mít prostě zajištěnou nějakou tu bezpečnost tím, že prostě na vás nevlítnou a nezničí vás, tak ta atomovka je dobrý garantor. Jo, jakože prostě, když máte atomovku, což je důvod, proč Severní Korea má tu atomovku teda, tak je to z tohoto důvodu, protože víte, že na vás potenciálně někdo může vlítnout, a teďka samozřejmě Severní Korea má na vyhrožování, ale ten argument je takovejhle minimálně, že na vás někdo může vlítnout, takže prostě dává smysl, dává absolutně smysl, abyste teda měli atomovku, pokud nemáte alianci. Pokud nemáte velký spojenectví, který vás ochrání, tak ta druhá nejlepší věc, kterou mít je atomovka. Jo. Takže tady v tomhle případě prostě v podstatě jenom, uh, Zelenský referuje přesně na tu věc, o který to je. Jo, protože to je nakonec, nakonec, ty mezinárodní vztahy a existence jaderných zbraní a prostě logika obraných aliancí se svaří do toho, to, co on řekl. Jako buď aliance, anebo atomovka. Protože to jsou ty dvě možnosti. Jo, buď můžete mít tu možnost toho, že se můžete bránit sami tím, že máte tu atomovku, anebo máte možnost tu, že jste součástí té aliance a ubrání vás potenciálně ostatní. Jo? A to, je, to, jsou ty dvě možnosti, pokud se mít ty skutečně jako zajištěnou, uh, zajištěnou tu jistotu. Třetí možnost, Kypr, no úplně ne, že jo, protože, protože ostrovy se nepočítají, protože ostrov, ostrov se je samo o sobě velice dobře bránitelná záležitost, která by stála strašně moc jako na to, na to dobí, takže ostrovy, ostrovy vůbec neřešíme. Uh, to, to věc to se volá vydírání, to, to se to se volá prostě jenom logika logika existence v, v nepřátelském prostředí jako pokud jste, pokud jste tam takže jako tady, tady v tomhle případě je to, je to určitá forma jako výhrušky ale je to jenom připomenutí spíš jak jak je to v rámci těch mezinárodních vztahů daný, protože to je skutečně celá ta logika za tím, proč většina zemí nemá ty jaderné zbraně. Přesně z tohoto důvodu, že se cítí potenciálně buď krytý někým jiným, anebo dostatečně v bezpečí na to, že to není nutné. A pokud se budete cítit v nebezpečí, no tak dává smysl mít vlastní jaderné zbraně. A z toho důvodu fungují obrané aliance, aby právě jo, aby jeden, jeden, z těch super důvodů je, aby ty země nechtěly ty atomovky. Jo, protože z toho vidějí právě ty mocnosti docela velký potenciální problémy, takže se snažíme zabránit tomu, aby země měly atomovky. Proto raději přijímáme další a další země do toho, do, do obraných aliancí a tak dále, aby ta nutnost mít tu atomovku byla právě nižší. Z tohoto důvodu. Takže tady dává, dává smysl, že v podstatě tohle to říká. A ta další věc je, že když mluví o atomovce v tuto chvíli, tak si myslím, že v současné době je absolutně nemožný samozřejmě pro Ukrajinu mít tu Atomovku, pokud, ne, pokud by nevytvořil ten svůj jaderný program. Co je samozřejmě zase, ještě by tady šlo přihodit, jelikož tam mají hromadu prostě jaderných inženýrů, mají tam hromadu lidí, kteří i pracovali s těma atomovými zbraněma, kteří i částečně vyvíjeli ty atomové zbraně, tak tady jde o to, že stále v tuhle chvíli na Ukrajině je rozhodně, jsou specializovaní lidi, kteří by to byli schopni udělat v podstatě z paměti. Jo, jakože jde o to, že tam rozhodně jsou. Že to není o tom, že by museli na to přijít od začátku nebo tak. Ne, už by byli schopní dělat relativně jako moderní atomovky. Jo, bavíme se prostě o atomovkách 80. let úplně v pohodě by měli být schopní udělat. Jo, což jsou drsný atomovky. Jo, nejsou to, nejsou to ty 40. let atomovky, bavíme se o těch, o těch lepších atomovkách. Takže tady jde o to, že když Ukrajinci by říkali, že by potenciálně mohli mít atomovku, tak to není o tom samém, jako když se bavíme o tom, že Irán by mohl mít atomovku. Jo, že když bude mít Irán atomovku, tak ano, nebude mít atomovku 40. let, bude mít něco pokročilejšího potenciálně, ale pravděpodobně, kdyby jsme se bavili o tom, že Ukrajina bude mít atomovku, tak bude mít jedna z těch jako lepších atomovek už od základu, jako že, by, že by byli schopni udělat něco většího, něco co zábavnějšího. Jo, takže tady je samozřejmě tohleto jako potenciální nebezpečí, ale myslím si, jak říkám, jako výhruška to je spíš jako připomenutí toho, jaký jsou ty zásady, jaký máme zásady, proč ty atomovky vůbec existují a jakým způsobem fungují a že možná jako dává větší smysl být součástí té aliance, než nechat Ukrajince, aby měli atomovku. Takže tak.